No tak vidíš, teď to říkám, že máme jít do trojky, ty vole. Dělej, ty kundo. Uhni. Už zase. Ahoj, Mirjeta, mé jméno je Vuk a společně s Felixem vás vítáme u dalšího retardovaného portálu. Ahoj, konečně po dlouhý době zase... Fuck. Co to dělá? Ty mi kurvíš intro. Jdem si honit čuráky, to jsem zdělal, kdo začne. What the fuck? To jsi neviděl, ten film? Ne. Ty jsi, počkej, já nevím, jak se jmenoval. To bylo s těma... s nepřizpůsobivýma občanama na té základní škole. Ne, to jsem pak neviděl. Bastardně myslím, že se jmenovalo. Ne, to jsem neviděl. No tak dělej, pojď. Dobrý. Takže máme tady třetí chapter. I don't fucking trust you. No, tak když stojím já nad vodou, vole, proč bys mi nevěřil, debile? No to je fakt, vole. Potřebuji hodit portál sem a... A rychle tamhle. Asi jsem to netrefil. To je píča, vole. Já jsem to myslil. Near miss, bro. No každopádně máme tady chapter 3, kdy máme tady světelný mosty a budeme se hrát a umírat, protože to je asi standard. Jdi dozadu, já tam musím trefit portál, tak jdi za mě jakoby. A co když, no tak střílej. Dobrý. Který? Tamhle ten. To je modrý. Nice. Ty s ním mám schodil teďkon. Easy, v pohodě. Easy peasy lemon squeezy. Tyve, teď to je za jednoduchý level tohleto. To je easy na nás moc. To bude pokračovat, tohle neboj. Nekaž mi radost. No, tady už to pokračuje. Uí. Tak. Tamhle portál, tamhle tlačítko, který kurva spouští kostku. No, to vidím. A tu kostku musíme dostat sem. Chili. Já si vezmu portál. Debile, vole! Dobrý. Já nic nedělám, vole! Tak. Au. Dobrý. No a co teďka? Počkej, nech mě přemýšlet. Na. Proč hráváš tam, ty vole? Já nevím, proč ne? Skoč si na tlačítko. A tam nedoskočím, ty vole, to je tamhle. To máš blbý. Zkusit to můžeš. Tak v tom případě... Vydrž. To bylo GG. Au, nemůžu to zkusit. No to nemůžeš, no. Fuck. Jo, ty mi tam musíš nahoře udělat tu zeď. No. Tak abych tam mohl skočit. Skákej. Co, proč? Sem ji udělej. Sem? Abych se nedostal tam do toho, že aby mi to nezrušilo portály oba dva. Počkej. Wait a second. Takhle, teď ty můžeš tamhle a tamhle. To je komedie. Já si brdel! takhle jsi to chtěl? Skoro. Počkej. Ano? Počkej, vydrž. Čekám, neboj. Cute, prosím. Ne, já tam nedoskočil. Znovu. Počkej, ne, ty debile. Do píče, vole. Já už vím jak na to. Ty vole, co to je tohle za level zase? Já se potřebuju dostat tam, kde jsi udělal tuhle tu plošinku, takže zruš ten portál, dej ho na stranu a až budu nahoře, tak ho pode mě hodíš. No. Neměl zrušit úplně. Dej si tamhle portál a pak ho hodíš tamhle. Výborně. No. Kdy? Teď. Dobrý. Výborně. GG. Já si ho hodím sem a... Asi sem, I guess? No, a teďka to projde prostě přes stěnu. Nemusíš skákat, ale víš, že můžeš projít. Fuck. Nemůžu, protože... Co? Prostě jo. Skoč, vole. Počkej, já ti to odmrdnu. Vyskoč tam. Teď. Tak. Teď, jo, dobrý, už mi nedošlo, držubu. Dobrý, vole, no. Akorát se trefím portálem, prosím tě. Špatná strana. Počkej, hoď mi to vejš ještě. Tak vyskoč. Teď. Káču pořád. No, ty jsi mě bloknul. Ale nestěžuj si. Je. Buď rád, hele, já... Chyť kuličku. Já mám kostičku. Kostička, aha. To je vůl. Musím udělat já. Takhle kam skáčeš, ty vole, já dělám portál, ty debile. Aha.
Ne, kostička! Ty tam nemůžeš skočit takhle vysoko. Já jsem čekal, že mi tam ten portál necháš, vole. Ty jsi takový dement, tak znovu. Ach jo. Easy, to máme, pojď. No tak jo, vlastně. Au. Sorry. Ty blbej? Ty stejně tam můžeš dělat portál takhle, vole, tak běž. Ale já musím nahoru, chápeš? Nepotřebuješ nahoru. Potřebuju nahoru, já se potřebuji dostat nad to, ty debile. Teď? Výborně. Bože, to je rovnou jak s koněm na ledě. Jak s kreténem, ty vole. No, s tebou, vole. Tak a teď nic nedělej, prosím tě. Teď mi tam nech... No tak... Skákej. Můžu. Jo. Hlavně mi neruš portál. Co? Aha, moment. Teď. Vole. Už jsem myslel, že tam letí znova, vole. Spadl jsi. No, skoč, vole. Počkej, ty kurva, debile. Počkej, ty píčo. Nech mi to bejt. Prosím tě, ti to udělám, vole, jak se sám neuděláš. Nedělej mi to, prosím tě. Nechci, ať mi obouchneš koule, vole. To bylo easy, vole, jako... Nevím, co jak to těž... Oh, bože. Pane bože. Well, co bude další? To bude něco... Já chci nějaký turetky a lasery, vole, ti můžu pálit, vole, a střílet do prdele. Oh god. Neruš mi to, moje. You sure? Díky, jo, kurva. To bylo dobrý. To bylo dobrý. Znovu, a lépe. No. Jaký je tvůj bravurní plán? Bravurní plán. A jo, to jsme si pomohli, ano. Wait a second. Počkej, nech mě přemýšlet. Já to vím, uhní. Pojď zpátky. Ne, dělej jo. Zpátky, běž. Pojď. Pojď mi hopa. Pojď mi hopa, vole. Tam. To jsme si pomohli. Tam. Co? No a co s ním? Jo, počkej, jo, tam. Jo, jo, dobrý, dí, prdele. Jdu do prdele, neboj. Teď ty sem a sem. Počkej. Tak. Ty jsi kokot! Ty vole, ty jsi to dojebal! Já už jsem tam byl, vole, on mi to podpálí. Protože to spadnul do vody, ty jsi mi ten portál udělal úplně na píču, ty kriple. A píču. Ještě ne! Dobrý. Uni. No. Tak teď ty sem a sem, prosím tě, jo. Proč stojím, dobrý. Běž prostě líp. Rovně. Do prostředka to hoď, vole. No, vidíš. Ty si taky furt jenom stížuješ, kurva. Kurva, už jsem myslel, že to posral. Já jen, že jsi to asi posral, vole. Potřebuji doběhnout, že tamhle. Kurva. To je... Tam doskočím, vole. Čus. Těpéro. Víš o tom, že tam mohl nechat ten svůj portál tam nahoře, když už si skákal z vrchu. Ať to nemusím nemohl, uděláme to znova. To mě poser, vole. Dělej, nebo ti tady, vole, to střelím. Jo, ty vole, dobrý, na pětkrát to tam střel. Kurva, níž? Stropem půjdem, ne, vole. Jo, prdele, jsem ho chtěl schodit. Jdi do prdele, obratně. Blbeček. Já nechápu, že prostě některý levy jsou tak jako brutal OP, těžký, a potom ten další je úplně easy nejvíc. Jo no, zatím jsme jich měli fakt hodně těžkých, no jako. Jakože brutál, ty vole, nedáváme. Váš dementní partner, Buk 94. Jo, taky mi to něco píše, ještě nějaký arabský grocánky. Uhni, vím přesně jak na to. No. Možná. Uhni. Nedělej píčoviny, vole. Hovno. Čum, jak to dám, vidíš? Úplně jsem to dal brutálně sám, vole. No, to snad. Ty jsi píča. Myslím tě, vole, dívej. Co to dělá? Koule. Kostička. Vedle. Běžte ho chytit, vole. Kde? Jo, tady. Tak ten portál hoď do prostředka, proč ho házíš takhle na kraj, ty vole. Protože, proč ne? Proč jsem to řekl? Daleko. Tak se připrav. Vyskočím 3, 2, 1, teď. Co děláš? Co, když mám ten portál?
Hemul. Sorry, jsem se uklik. Tamhle běž ty takže. Blbečku. Co tě měl hodit do vody to tvoje vajíčko, vole. Ne, počkej, to můžu teďka chytnout možná i sám, tak... To chytneš, ne tady? Ne. Dobré. Vidíš? Nemám to. Píču. Čapni to tam a nesar mě. Počkej, a? Červenej. Počkej. Ještě jednou, počkej, mě to upadlo. Jak upadlo, vole? Jak ti může upadnout, ty vole? Prostě mi upad, vole. Do píči. Ty debil, vole. Kurva. Vole, žádný blbnutí, jdeme na to. Fuck. Se. Prosím tě, jeden portál sem, druhý portál sem potom. Ale teď já to nepotřebuji, tam se... No, ale abychom se dostali dál, že jo? Dobrý, jsem tady. Tak sem portál nikam. A co, proč? Dělej, já budu kouli. Sem portál si dej a sem si portál dej. Co? Jo, tamhle. No. A projdi svým portálem. A kouli kde máš, vole? Mami, chyt. Jo, a běž tam, no, tam potřebuješ jít, tam ty potřebuješ, vole. Ty čuráku! Jo, to mě baví tohle to dělat, si to je prdel. Tak čus, měj se. Ty, ten pičo. Ty mě neser, vole. Tak pojď, vole. Wee! Yeah. Fuck. Klid, vole, klid. Hello! Ukopnu tě, vole. Fuck, jsem to nestihl, on dlouho mával. Čus, hej, ty má úplně brečím, kurva. Je, voda. Pff, co to bylo, vole? Kam jsi to letěl? Já nevím. Au. Leď. Jo, já to bylo samý. Ne, počkej. Jo, tam mi udělali portál. Tak. Ne, hovno. Hovno, vole. Já tam potřebuji zastavit, takže musím ještě mít portál tady, že jo? No. Takže ty to dej níž, ten portál o trochu. Ne, počkej, já ho dám takhle a pře... Ty debile, vole. Ne, takhle, počkej, takhle. Ne, drž hubu, uděláme to pomím. Ten portál hoď sem a tam. A to ti zmizí ten tvůj? No, teď to chci. Tak, nech ho tam. Jo, dobrý, jo. Kurva. Co děláš, vole? Nevím, moment jsem na to šlápnul. Pane, jak se netrepil. A co jsme si pomohli? Nic, počkej tam. Jo, ty musíš potom přehodit, vejš, někam. Cože? Kde seš? Počkej, nehejbej se, dobrý. To jsi posral, co teďko? Doma, teďka můžu hodit žlutej, že jo? No, hoď si ho sem. A tam, přesně. Easy. Buku, chytej mě. Pojď sem stoupnout. Počkej, pojď mě chytat sem, na ten tvůj... No, tak dál trošku. Ježiš, to je debil. Dá, pojď sem, vole. Jak to mám asi jít? Jsem tady. No, tak to pojď tady, vole. Vidím, že bude dementně nanej. No, dík ty debile, vole. Takhle, takhle to půjde, pojď. Já si ho radši udělám sám, ty vole, ty nic nedělej. Nedělej si ho, já tady mám špatný úhel, vole, já ti hodím tamhle a tamhle. Zbytek no, si hoď sám. To. Protože já tam mám špatný úhel odseď, ale nemůžu to pořádně nastavit. Kurva. Jo, dobrý. To bylo docela GG. Fuck. Fuck. Tadyhle sem si dej a tam si dej. Svoje. A mě nerušen červenej. Dobrý, ještě jsi to řek, ty vole. mám se spolít, co? Jako vždycky. Excellent work. Jíííí. Tak nic, no. Já nemůžu věc, já nemůžu věcovat. Já můžu. Jej! Tady, disco! Disco! Jej! Usain Bolt! Padej tam. Nejdu, pust mě k sobě, já si k tobě nepokojíš. Nechci intim, čo nebude, pak mi tady přeházejí, vole. Ty vole, a pak ještě mi ho zmenšej a takový vole, kvůli tobě. No spíš by nějakého přidali, ty vole, když nemáš žádnýho. Tak pak bych tady měl ve... No tak, takový ty jsi, mix. Ty jsi pí buddy, čili píča buddy. Píčo.
A to, že jsi Atlas, ty tak moc chytrý nejsi, jo. Atlas nemusí být chytrý. Ne, vůbec. Atlas je třeba i koule. No, právě. Leč. Fuck. No dobrý, jaký byl vůbec plán? Tenhle. Kurva. Jo. Kurva, pusť mě dovnitř. Yeah. Jo, vidím, dobrý, koukám na tebe. No teď mi tam musíš hodit, ty portál a pak dolů portál, pode mě. Až pak, ty debile. No, seš ready? Teď. Sexy? Jaký keksy? Říkám. Kurva, nemůžu vyskočit, dobrý. Co děláš, vole? Ty vole, jako, mi to je rušit. Píčo. Takže jsme profesionálně dali, ty vole. Easy, jo? Easy, vole. Jaký pro? Vstřelím ti ten tvůj motor vzadu. Jaký můj motor, ty vole? Já nevím, vzadu máš jaký motor, ty si točí, vole. Mně se točí vzadu motor, to je moje prdel, ty debile. No, nebe normální prdel. Aj. Jaký je plán teď? Fuck. Wait a second. Plán fuck? Skočit sem, ty děláš portál tady a tady. Já tam nedoskočím, ale já si musím dělat lepší portál. Ty jsi takový mental! A jsi začít skočit na tu plošinku, proč tady mám asi Co děláš? Nezda, Tamhle, vole! Přesouvám se, vole, abych měl lepší výhled. Je debil. Tyhle, ty vždycky až tak zasraně křivý portály, to není možný. Fuck! Je debil. Naštěstí to tam nestřelíš. Dobrý, spravil jsem to. No, ty potřebuji tebe. Fuck. No need. Wait, what? Co jsi tu udělal? Východ je tady. Ah. Počkej, už to mám. What? Hlavně nic nedělej. No, já už vím, pojď, pojď sem. Jo, hele, tady je plošinka dole. Trefíme, to se netrefíme oba dva. No, tak já se trefím, a co mám udělat? No proskočit, vole. A teď tady nemáme port, jo máme portál, dobrý. Říkám, že máme, to bude v prdeli. To se oba dva nevejdeme do toho portálu. Tak čus. Fuck, ty teď píča! To je jedno, já ti můžu teďka udělat možná portál. Udělej si tadyhle to. Kde seš vůbec? Debile. Tady debile, vole, co je debile? Tady někde si vidět ten most, vole. Nechci počítadlo. Au, bolí to do očí, jak to bliká, vole. Uiii. Uvidíš se na druhé straně, na druhé straně se prosím vidět portál. Jak na druhé straně? Za sebou, za tebou. Tak, děkuju. Jako to sem nevidíš, nebo co, vole? Ne. Trotle. Připrav se, že budeš nad dírou. Tak počkej, teď ho tam můžu teoreticky hodit já. Ti ho tam hodím, jsi ready? Ne, jo. Nejsem! Vidíš, jsem prostě profesionál, vole. Profesionál? Jo. Jo, přesně jo. To jsem. Já bych se zapálil, ty vole. Že bych se zapálil? Sobě bych zapálil. Což bych teoreticky mohl. Ale nevím, jak to bude znít, když budu mít cigára v hubě. Na píču, to ti řeknu. Jako ty. Bude z ní kokot. Jako ty? Jej! A to bylo nebe ono, pak budem dva kokoti, vole, a už to nebe, už to nebe originální. On stačí jeden kokot, vole, on stačí jeden kokot. Jo. 5 z 8, ej, už tady jsme, už tady voxilím na kou dobu, kurva, to bylo zase na 3 dny. Ty vole, tady jsme chvilku, vole. Co je pro 4 hodiny, takže takový 20 minut nahráváme. No. Aha. No. Sem ty debile. Tam to nechcu. No sem joď. Sem. Protože nahoře se o to zastavím, že tak já tam potřebuji vyskočit. Ne, díro. Já jsem tam. Já tam chci jít. Ty kundo. Já jsem se chtěl podívat, co tady je. Nic, portál, vole. Já se nemusím dolů. To vidím, vole. Aha. And jo, teď mi přehoď tady ten a tady ten. Ten. No, můžeš. Woo! Easy goodbye. Business. Goodbye. Červenej. Žlutej. What the fuck? Co? Co děláš, vole? Nic nedělej.
Počkej, ty jsi u mě? Hi. Da fuck? Tak how did you do that? Jsem magician, tamhle hoď portál možná. Kam? Tam jak mám červený, tak tam hoď světle modrý. Jo. Ní vole, nevidím. Ty vole. Geronimo! Oh! Čurá. Fuck. Já se těšil schodit. Zabiju tě! Jednoho dne. Jo, jo. Mně se líbí, jak to vždycky také se mění rozsvítí. See ya. Co tam má zajímavýho? Zmáčkni tap a uvidíš. Zmáčkni tap a uvidíš. Debile. Já to vím. Já potřebuji někoho dole, ale ty trotle. Nepotřebuješ. No tebe dole. Kam co chceš? Počkej, přemýšlím. A je, je. Je. Ano. Moment. Je tam, jo, už vím. Dobrý. Akorát nevím, kam skočím, vole. To jsme dva. Já potřebuji skočit z vejšky a když zmáčkneš tab, tak tady z toho abych vyletěl tamhle. Tak to byl jump. Tohle byl profesionální skok. Ty děláš, ty vole. Nic, jsem se prostě nedokážu trefit. Chceš to? Ty debile! Čekej, držu. Co děláš, ty vole? Ustřelil jsi portál, ty zmrde. Neustřelil! Jo, možná vlastně jo, sorry. Tak co jsi vymyslel, génie? No, že jsem se zase kvozeč. No, vidím, jak tam čumíš, vole, někam úplně do prdele. Čičí, jak to asi funguje. Yeah! Bude. Fuck. Krátkej roh, vole, nemáš zábradlí. Kovo, co si člověk neudělá sám, vole? Tak to nepochčuje. Já už vím. Já už vím taky, byl, prosím vole. Tě, vole, uhní. No, dobrý, hele, ty se musíš dostat tamhle. Abys mohl hodit portál. Pojď sem, prosím tě, vylez, tam? Vylez tím, semhle, pojď. Prolez tím portálem. Hoď mi portál já? Sem. Jo, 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 už to taky mám, ačkej. A teď mi hoď portál dolů tam na tu skákající pičov, na prolítní se. Jo, držbu. Uděj Geronimo. Uí! Tak g. Fuck. No a jo, teď, ne, dobrý. Teďka mi uděláš portál, můžu udělat portál to? Co? Můžu udělat portál. Co? Na tu skákající kokotinu. No ne, to je moc vysoko. Tak počkej, zůstaň tam, nic nedělej. Jdu dolů! Jdu do baráku, Harry. Harry, jdu do baráku. Na, skoč si. No, já tam nechci. Ale jo, projdi, projdi se, jakoby, tady přes to projdi. Vole. Projdi, projdi se. A teď si zapozuj. Tady si projdi. Viděl jsi ner. Jo, jo, jo. No teď si zapozuj. Dobrý, see ya. A teď se prolíti, pičo. See ya. A co tam nahoře je? Já se můžu podívat. Tabulátorem, zmáčkni tabulátor. A to vidím, kurva. Vole! No tak drž hubu! Se ptám blbečku. Jako řečnická otázka, co tam je, vole. Takhle blbečku. Já už vím. No. Fuck. Tady. Skoro. A jak se tam dostanu já, ty vole? A to mě je uprdy lesí a... Tam někdy udělá portál nikde? No tak ty si ty portály teďko musíš přeházet, že jo? Zase sem a sem na tu plošinku. Ale to sám neudělám bez tebe, vole. No, nějak jo. Jak nějak? Já ti přece tady budu dělat ty portály, jo, tak že jo? Tady no prostě. Dobrý, jak já tady mám portál, hoď mi sem. Kam? Sem. Jo, cute. Cute. Jo. The fuck? Jak se tam rozmrdil? Ještě jsem se netrefil, vole, bože. Tak teďka chceš portál tamhle. Jo. Teďka si zapozuj. Počkej, teďka chceš tmavě modrej třeba. No teďka s tím děláš, ty vole. Sem. Voláš ufonům, ne? Cože co? Tam voláš teďka ufonům, ne? Kde? S tím krákem. Do prdele! Hello! Zní to blbě, nebo co? Jo, trošku tam hovaj. Jako fakt? Turbulence. No očividně Fenix má trochu problém s mikrofonem a tohle to už je dost dlouhý video, takže
Tohle bude od nás pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud dejte palec nahoru, napište taky pěkný komentář. A ještě náš Facebook, Twitter nebo Skype a uvidíme se nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně a s tím. Ahoj. Ahoj.